Strana 51, základní převody jednotek. Prohlížím si úvodní žlutý rámeček a co tady vidím? Vidím tady řadu názvů uprostřed jednotka. Když jdu nalevo od jednotky, čtu deci, desetina centy, setina mili tisícina. Když jdu napravo od té jednotky, tak čtu deka, deset, hekto, sto, kilo, tisíc. Zatím tomu moc nerozumím. V tabulce jsou uvedeny jednotky, které již s jednotlivými předponami známe. Předponami. Tohle jsou předpony. Vemu si základní jednotku délky metr a čtu decimetr. A jo, před metrem je předpona deci. Decimetr metr, centimetr, milimetr, kilometr, litr, což je základní jednotka objemu, decilitr, hektolitr, gram, dekagram, kilogram. No? Tak, už jsem objevil ty předpony, ale co, co to znamená? Při převodu jednotek nám mohou pomoci předpony. Jak? mili tisíckrát méně, tisícina. Se tady podívám do té tabulky, metr, milimetr, no jo, vždyť jeden metr v sobě obsahuje tisíc menších dílků, které říkáme milimetr. Takže to mili mě říká, že tedlech jednotek je tam tisíc. Jeden metr rovná se tisíc milimetrů centy, stokrát méně, setina, jeden metr, centimetr. Tech centimetrů se tam vejde setina, stokrát méně, sto. Jeden metr obsahuje v sobě sto menších jednotek centimetrů. Deci, desetkrát méně, desetina, jeden metr rovná se deset menších decimetrů. Aha, a ono to tadyhle u toho litru, jeden litr rovná se 10 decilitrů. Tak už mi začíná ten význam těch předpon docházet. Tady to je vlastně, tyhle předpony, kolikrát je ta jednotka menší než ta základní. Mhm. Tak, jdeme napravo. Deka, desetkrát více. Kde to máme? Co, co už známe? Gram a dekagram. No jo, teď do jednoho dekagramu, to je větší jednotka, se vejde 10 dekagramů. No, to je desetkrát více. Ten dekagram je desetkrát větší. Hekto stokrát více, tak to používáme. Litr, hektolitr, ano, 100 litrů, 100 menších litrů se vejde do jednoho hektolitru. A ještě kilo, tisíckrát více, tak to tady máme metr a kilometr, gram a kilogram. Takže tisíc metrů je jeden kilometr, tisíc gramů je jeden kilogram. Hm, tak když ty předpony někdo zná, tak určitě si s nimi může pomoci. Dokážeme to v prvním cvičení. Na základě znalosti předpon určete převodní vztahy u neznámých jednotek. No, tak tohleto, tohleto bez téhle tabulky nedám. To teda ani náhodou. Tak jedeme. Kilo kalorie je krát větší než kalorie. No, kilo. Najdu si předponu. Kalorie a tady je předpona kilo. Tisíckrát více. Tak fajn. No, tak jedeme dál. Mililitr je krát menší než litr. Mili, tisíc krát menší než litr. Tisíc krát menší než litr. Teď se podíváme dál. Hektogram, tak to zkuste. Gram. Krát menší než gram. Hektogram, stokrát. Stokrát byste byli určitě rychlejší. Takže hektogram je stokrát větší než gram. KiloWatt je krát větší než watt. Zase předpona kilo, a to je stokrát více. Sto houby, tisíckrát. To by byl hektowatt, Tohle je kilowatt, kilo, tisíc. Ještě, že jsem si uvědomil, že jsem se spletl. Centilitr, 100 stokrát menší než litr. Teď jsem byl radši opatrnější a přemýšlel jsem pomaleji. Decibel, deci, krát menší než bel, desetkrát. Tak tohle si tedy nechám zkontrolovat. Tisíc, tisíc, sto, tisíc, sto. 10. Bezvadný, tak prosím vás, pochopili jste trošku tuhletu tabulku? Jestli ne, tak je tady ještě tahle, která vám to ještě více přiblíží.